Nechal jsem si u Abiho ušít tuto krásnou modrou košili. Vidíte, barva je krásná, materiál taky dokonalý, ale na co bych chtěl upozornit, máme tady takovou vychytávku. Podívejte se na ten rukáv. Máme tady variantu s manžetovým kroflíčkem. Takhle to vypadá, ale teď pozor. Na té druhé straně tady máme klasický knoflík, jenomže on to není klasický knoflík. Když si to takhle odepnu, tak je to takový systém ztraceného knoflíku. Já to takhle pojmenuju, já si ho schovám. Tady mám manžetový knoflík a vlastně můžeme udělat to, že pokud se mi to podaří, tak si sem dám ten druhý manžetový knoflíček, prostrčím a tímto způsobem jako klasicky si ten manžetový knoflík, pokud se mi to podaří, provleču takto dírkou, tak už to je. A vidíte sami, že ten knoflík tady vůbec není vidět, protože on je schovaný někde zde. Takže je to taková vychytávka od Abiho, na kterou jsem taky pyšný, že ji mám na sobě a myslím si, že se s tím taky můžete chlubit. Takže Abi, dobrá práce a děkuji za tuto košili.